Oi, Dal. Ciao. Teď chci dělat, teď mám dobré. Chceš vidět znovu svoji kočku, jak umřela? Já jsem neměl žádnou košku, brácho. Jaká košička, bráško? Myško! Míšo! Co to bylo? To jsem byl já. Ok, bráško, tak hlavně už neřvi. Pokračuje. Ej, Myško, jak jsem se lekl, ty vole, co to bylo? Ok, tak jdem teda. Myško, však pojďte do kasína, ty vole, mě to fakt nebaví, do píči. Kajsa, kajíno, a pále. Co to bylo? Co to bylo? Bah! Ty vole, Myško, nelekej mě do pole. Já chci domů. Brácho, prostě pojď ven, ne? Nebo normální? Tak pojď naposledy, puckoš. Tak tedy naposledy, Michale. Co to bylo? Já nevím. Jak nevíš? Já nevím. Démon, Salas, André, místnost. Salas, ne? Ako? Neříkej to, prosím. Myško, ty vole, neříkej mi to ani. Neříkej to, prosím. Prachu za tebou. No nebylo mi dobře doma? Jak teď mám jít domů? No, tak to je ono, ty vole. Teď musíš člověk omlý. Tak to mám do... Co se stalo, bráško? Moje, aby si umřel a už mě se nikdy nevolej. Co se děje, bráško? Co já teď mám dělat, kam jdeš? Dobrý smrt.